Druhá sekce rychlostních zkoušek Barum Czech Rally přinesla ještě více nečistot na trati a více klouzavých míst, protože na rychlostní zkoušky se stále snášel déšť. Diváci ale trpělivě snášeli tyto proměnlivé podmínky a užívali si sport, který jim pestrá startovní listina nabízí. Sekci první etapy to pořádně klouže. V místě, kde se loni prášilo, se dnes jde opatrně a téměř krokem. Co říkáte na takovouhle zmoklou rally? Tak počasí o ničem, ale rally asi pěkná. A co je lepší, zasucha, když to práší, nebo takhle, když to klouže? Já za mě určitě zasucha. Za mě taky. No, jako Německo třeba bylo moc hezký. Díky. Je. Tam jsme taky byli a jako počasí se letos výjimečně vydařilo v Německu, moc pěkný. Co je lepší, suchá nebo mokrá rally? No, taková ta šotolinka, takovýhle blátičko. No, nebylo by lepší, kdyby se prášilo a trošku akce? No, je to první Barumka, co vidím na mokru. No. Tak co je lepší, Barumka na suchu nebo na mokru? Já myslím, že na mokru, je to takové zajímavější, je víc bouráků a je to takové živější. A co ten vrtulník tady mě to otravuje? No, je to takové otravné. No. Petře, co na to říkáš, co jsi viděl na tom diváckém místě? Jo, tak je to hezký, kluci jedou velkou palbu, Rusáci vepředu jedou ohromně a je to vidět na těch výsledcích. Honza teď trošku ztrácí, ale věřím, že to dotáhne. Vypadá to tady aspoň z pohledu diváka, že to hrozně klouže, takový ten nájezd na šotolině. Je to asi zrádný místo? Já bych řekl, že hodně zrádný místo, ale jsme v druhém průjezdu, takže očekávám, že tohleto místo mají všichni ohlídaný z toho prvního. Nevím, jak to vypadalo v tom prvním průjezdu, jestli tady někdo skončil nebo ne, ale určitě to na blátě ještě ke všemu na té vodě, tak je to úplně šílený a je vidět, že to hodně klouže. Co je lepší, Barumka na suchu nebo na mokru? Barumka na sněhu, ta je úplně nejlepší, ale na mokru je samozřejmě zajímavá, tady je to vidět v tom místě. Říkaj, Barumku na sněhu to budete mít vy, ne, tam u vás? Ne, to bude, globální oteplování, já si myslím 5-6 let a budeme jezdit normálně na úzkých tady na hřebíkách. Jak se máš? Zlatě, úplně perfektně, stojím tady v zatáčce, pivo mi chybí, to je jediné, s čím jsem ještě nezačal, ale při třetím průjezdu. Já jsem slyšel, že se říká, že lepší se blbě svíst, než se dobře dívat. To není pravda. Nejhorší je blbě se dívat a nejlepší je potom dobře se svíst a to mě tak ještě čeká, takže nabírám inspiraci. A co říkáš na ty výsledky? Super, já si myslím, že když se to míchá, jede se tak, jak se jede, je to těžké, je to vidět. Já se přiznám, že bych byl strašně rád, já mám Honzu hrozně rád, ale aby to vyhrála nějaká zahraniční posádka. Sordo jede perfektně, teďka tady se mi třeba strašně moc líbil, vypadá, že zrychluje, takže bomba akce. Co se vám líbí víc, Barumka na suchu nebo na mokru? Tak pro ženské samozřejmě na suchu. Já si myslím, že naopak, ne? Ne, je to náročné. A je to krásné, tak na svezení, jasné. Když jste jako fanoušek na rally, tak vám soutěž dokáže zkazit třeba počasí, otravný novinář, anebo tahle ta hrozná hůčící věc. Máš to? Cože? To je hrozný kravál. Ve velmi dobrých výkonech pokračoval ruský bohatýr Alexej Lukjanuk, který i na kluzkých tratích Barunky letí a zatím nedělá chyby. Situaci mu drobně usnadil Jan Kopecký, který na druhém průjezdu Březové znovu chytil defekt a útok na první místo se prozatím odkládá. Nikolaj Gryazin neudržel náskok a ve druhé sekci podlehl Janu Kopeckému, který se po 8. rychlostní zkoušce před něj dostal o 0,4 vteřiny.
Dani Sordo průběžně drží čtvrtou příčku, ale ani jeho ztráta na první místo, která činí 33,8 vteřiny, není příliš velká a Španěl je stále ve hře o stupně vítězů. Miroslav Jakeš na pátém místě ztrácí 15,5 vteřiny na Sorda, ale podle jeho slov není jeho výkon 100% a mohl by být ještě rychlejší. Pravá 2 týč 130, levá 1 140, pravá 1 týč 30, pravá 2 přes horizont týč do pravá 1. 270. Však mi tu ty zmazali, byl při 270. Filip Mareš pokračuje ve stabilním výkonu. Na dlouhé rychlostní zkoušce Rajnochovice zajel druhý čas za Kopeckým a Jakeše má před sebou o 15 vteřin. Levá 2 minus přes horizont, 80, pravá 4 minus písek, 20, horizont váže komprese, 54, levá 4 plus tač. Au. Sedmá příčka patří německému reprezentantu Fabianu Krejmovi. Ten na první příču ztrácí 1 minutu a 28 vteřin. Barum Rally ve druhé etapě pokračuje ještě 6 rychlostními zkouškami. Předpověď počasí ale slibuje vytrvalý déšť a nic není ještě rozhodnuto. Blíží se závěr první etapy Barum Rally. Mnoho favoritů mělo problémy, ale rally bude ještě dlouhá. Honzo, aktuálně 20 vteřin ztráta na Lukeňuka. Na Slušovicích tam byl zase defekt? Bohužel byl, no. Tentokrát vím přesně o co, protože v jedné levý zatáčce, která se poměrně rychle, tak byla zarostlá skála, kterou jsme v prvním brzu netrefili ani jednou, i když jsme tam třikrát jeli, já vůbec jsem ji nevěděl, ale teďka jak ty auta voleštily za náma, myslím si, že tam mělo asi problém víc lidí, tak jsme ji trefili taky a neprozili jsme jedno kolo, ale dvě kola. Je to řešitelný z tvého pohledu pořád? Tak závod končí až zítra na rampě a samozřejmě teďka my si nemůžeme dovolit riskovat i takovou hranu, jako jsme měli předtím, protože už bohužel nemáme žádný rezervní kolo, ale nevzdáváme se. Co říkáš na to proměnlivý počasí? To je na každé rychlostní zkoušce jinak, nebo aspoň nám to tak divákům připadá? Je to složitý, samozřejmě, řekl bych, že to je jedna z nejtěžších barumek. Míro, dál pokračuješ v parádním výkonu, ta jízda je ukázněná, jak to vidíš z tvého pohledu? Jo, dobrý, teď se nám to povedlo všechny tři rzety, akorát teď na té Rajnochovici jsem v poslední leve přes horizont vyletěl 200-300 metrů, jsem měl po louce, takže škoda, no, mohli jsme vyhrát rzetu pravděpodobně, ale nevadí. Tak to přijde určitě. A když porovnáš první sekci a teďka s tou druhou, kdy to bylo těžší? No určitě ráno, to jsem nevěděl do čeho jdu a hlavně jsem dělal ty chyby s tím defektem, teď jsme se všemu vyvarovali a ty časy tam byly, jeli jsme ze špičku, takže tím to bylo na uklidnice. Míro, jak probíhá boj s rychlostníma zkouškama Barunky? No je to boj. Jak já pořád zbytně nespokojený s něčím, tak samozřejmě cítím tam nějaké rezervy, ale je strašně lehké udělat chybu. Ono ten odpad to i dokazuje, že těch aut už je hodně venku. Takže snažíme se, ale jasně, uvidíme ještě co dál, protože na Kudlovicích to bylo už jednou, kde bouralo jedno auto, tak už to bylo na hraně a málem se to tam nechali, takže snažíme se, uvidíme. Je to hodně horší v těch druhých průjezdech, ty podmínky? Není to tak hrozné, řekl bych, že teď to bylo spíš suší, ale je to jenom o tom tam to projet nějak bez nějakých větších problémů a udržet se na cestě co nejrychleji. Díky. Díky taky. Filipe, víš, co to znamená, když fanoušci říkají, že se na rychlostní zkoušce někdo namasíroval? Nevím, co to znamená. Znamená to, když třeba zajedeš druhý čas, zakopej dohu. Jo, tak to je hezký, to samozřejmě nás potěšilo moc, obzvlášť po tom, co my jsme udělali na Slušovicích takový problém s rávkem, vůbec nevím, kde se nám to stalo, ale musel jsem si tam dát na auto dozadu tvrdší gumu, takže se s tím nejede úplně jako pohodlně.
Navíc z určitých organizačních důvodů jsme stáli na startu té vložky těch Rajnochovic 10 minut, možná i trošku díl, takže samozřejmě vyrazíš do RZT a ty RZT jsou, ty pneumatiky jsou pochopitelně schladlý, takže taky se nedá jet úplně tak, jak by člověk chtěl. A potomhle všem, když se nám podaří na RZT, kterou navíc zrovna moc nemusím zajet druhý čas, tak to samozřejmě potěší. Celkově ta druhá sekce, jak to vypadá ty rychlostní zkoušky, je to hodně horší než první průjezdy? Klouže to pekelně, ono vlastně to blátičko se roztahalo na spoustu míst, kde předtím ani nebylo, kde v podstatě by ani za normální okolností nebylo opravdu, ale z těch aut tam padá, teče a opravdu třeba ty slušovice klouzaly úplně celý, vyjma nějaký jedné rovinky a je to těžký, opravdu, jako jenom udržet se na té trati je těžký. Honzo, my jsme na tebe včera čekali na městské rychlostní zkoušce, tam rachejtle lítali, ohně plále, projel si jenom jednou, co se stalo? Tak mrzí mě to, samozřejmě přišli jsme o tu možnost bojovat tady o pěkný výsledek. Ještě k tomu jsme tam měli, nebo náš hlavní partner Mogul Stánek a pozvaný spoustu lidí, takže mě mrzí, že jsme jim tam nemohli předvést toho víc, ale to prostě patří k závodům. Bohužel jsme měli technickou závodu, v podstatě úplně stejnou, co měl dneska Vencapech, upadlo nám kolo. Slyšel jsem, že jsem měl moc agresivně a něco jsem trefil, tak bych chtěl říct, že to tak není. Prostě nejdřív nám to přestalo brzdit a pak upadlo kolo samo od sebe. Je to jenom hol technika, nikdo to nevidí. Tak to prostě je. A dneska ráno to bylo hodně náročné. Netrefili jsme se úplně do gum, ještě jsme udělali hrozně měkký nastavení, takže to byla taková houpačka. Do toho jakýkoliv chvění auta nebo jakýkoliv nezvyklý zvuk znamenalo to, že jsem okamžitě začal přemýšlet, co nám tentokrát upadne, jestli je všechno v pohodě. Ale tady do druhých průjezdů jsme dali dobrý gumy, pěkně jsme nastavili auto a jede se mi hezky, užíváme si to. Když je nějaký hodně průsledový místo, tak na to kašlem, ale ten zbytek prostě se snažíme, zkoušíme si různé nastavení, různé pneumatiky a pojímáme to jako velký test a samozřejmě ještě bojujeme o nějaký body, jak za etapu, tak za celkový. Jak je to těžký startovat do těch rychlostních zkoušek s tím, že víš, že tam je takováhle hrozná ztráta už od začátku? Je to těžký, ale musí to člověk hodit za hlavu. Musí hodit za hlavu, že se může něco stát, protože to se může stát vždycky. A prostě snažíme si to co nejvíc užít. Ty RZ-ty jsou krásný a děláme to hlavně, protože nás to baví. A bylo by hloupý si to neužít a třeba ten tak zabalit. Velkou, my jsme spolu dneska ještě nemluvili, jak ty a první etapa Barunky. Tak skraj dobrý, akorát jsme se z 10. místa odporučili. Dostal jsem pár facek zprava zleva od betonového mostku a už to bylo, takže nechal jsem tam kolo, zase někde odkutálelo. Rozdělal jsem geometrii úplně nehorázným způsobem, takže pak už to bylo velké trápení, no a teď si myslím, že to je taková ta ztráta motivace. Pomalu stahujem z 30. fleku možná dneska na 18. v tuto chvíli, ale ta ztráta té motivace se vždycky dostaví. Kde se to stalo, kde to bylo? Byla to rychlostní zkouška, která nás teď čeká, teď nevím, jak se jmenuje, já s tím mám problém. Kudlovice. Přesně tak. Je tam rychlý příjezd do obce přes takový eskový mostek, akorát, že bylo úplně sucho, já jsem byl na mokré směsi, takže jsem tam přijel jinak, než bych normálně měl. Co dál s Barunkou? Nic, dobrý, jedeme dál, že jo, tak to se přece nevzdává, tak závodíme, teď odjedeme závěrečnou vložku, vyspíme se a ráno to začíná znovu. Jsou to ideální podmínky dneska na té Barunce na to seznamování s novým autem? No úplně super, jako na to seznamování. Bohužel měli jsme defekt, tam jsme ztratili asi 4,5 minuty, takže v podstatě pro nás Barunka jako kdyby skončila, ale jako my to využíváme na to, že se s tím učíme a je to neskutečný mazec teďka, jako ty rajnošky, jako to je normálně, jak když přijdeš v zimě na led. Jo, to, jako, tak... A to jsou ty klouzavý asfalty takový ty vyleštěný, nebo je tam vytaháno? Jednak je tam vytaháno a jednak jsou tam ty klouzavý asfalty ještě do toho, jo? To jsou obě dvě jako dohromady ty věci. A to je jako fakt jako jak na ledě v zimě. Ale jako tak v podstatě jsou to nejhorší podmínky, jaké jsme si mohli vybrat na to učení s tím autem, no, tak jako nějak to dáme. A to zvykání probíhá jako dobře, na nový se zvyká vždycky líp, ne? Ale jo, tak to auto funguje tak nádherně, že jako dá se na to zvyknout, jo. Tak bude to chvilku trvat ještě, ale já myslím, že si zvykneme.
Vojto, co vaše československá posádka tady v první etapě Baru Rally? Už se začíná smát, protože začal jsem konečně trošku Emilovi rozumět. Předtím samozřejmě slovenštinu jsme ve škole sice neměli, ale protože jsem ještě Husákovo dítě, tak jsme měli občas i nějaký pohádky ve slovenštině, tak rozumím trošičku. No. Tak jsem asi od třetí, od čtvrtý vožky jsem konečně začal jako rozumět tomu, co mi tam říká z toho rozpisu. A ne, bavíme se v tom autě, je docela i legrace a jako dává mi to fajn, ale přece jenom jsem zvyklý na ženský hlas, jsem zvyklý na Marcelu a je to takový učení ve velmi těžkých podmínkách. My zároveň jsme měli smůlu na té kvalifikaci, kde nám nefungovalo auto a díky tomu teda teďka sklízíme tu startovní pozici, nebo jsme sklízali celý den. Paula Nobrého Brazilce jsme dojeli na prvních Slušovicích, že jo, tam než on zjistil, že za ním jedeme, tak jsme jako málem jsme do něj nebourali, protože už jsem z toho byl na nervy, že jo, nemůžeme prostě předjet. No a jako nějak tak jedeme, udělali jsme defekt teďka na druhý březový jsme udělali defekt. Vím asi, kde na těch panelech, tam jak je ten divácký skok a byl pomalej, ušlo to, tak jsme 5 kilometrů jeli tam v těch Motanicích, ale jsme skončili v Rybnice, protože to bylo na pravém předku. A to by bylo jako na Šumově, ne? No, tam jsme taky nespadli, tam jsme zůstali vyset tomu křoví, takže to jako to bylo v pohodě. No takže tak nějak je to tady a teďka průběžně v českém mistráku 6. místo, což jako není úplně blbý, takže tady na Barunce je potřeba přivést body, ale zejtra se bude závodit určitě ještě jako o 106, takže potřeba to držet na silnici a potřeba jet, teď to bude těžký v té noci, takže no nějak si to užívám, ale samozřejmě ty časy jako s klukama tady moravskýma se asi nedají jet a já nechci riskovat. Vašku, Barunka běží dál, nicméně tvoje auto na plachtě pod Stanem a na třetí rychlostní zkoušce už jsme tě neviděli ve výsledcích. Co se stalo? Upad u našeho vlastně pravého předního kola, podobná závada jako Honzovi Černýmu na té městské rychlostce. Myslel jsem si, že něco takového není možného, protože ten díl je opravdu jako pečlivě kontrolovaný a rengenovaný a takovouhle závodu vlastně za 25 let závodění neznám. A štěstí v neštěstí bylo, že to bylo vlastně na přejezdu, protože na rychlosti jsem cítil, že začal to rozhazovat brzdu, musel jsem došlapávat, ale myslel jsem si, že se seknul koto už na takových těch plovoucích třmínkách a rozhazuje to brzdu. Bohužel jsme vyjeli ven s tím, že to s Petrem opravíme a najednou se seklo kolo a vypadlo z auta ven. Takže trošku štěstí neštěstí, ale mrzí nás to strašně, protože jsme byli myslím dobře připraveni a šlo nám to a na moku jsme se cítili hrozně dobře a škoda. Když jsi viděl ty výsledky, Honza Kopecký defekt, co jsi říkal? Honza Kopecký defekt, my venku. No to prostě je rally, že jo, to jako nevymyslíš a proto je rally tak krásná, že můžeš být sebe víc připravený a jsou takové nepředpokládané věci, kterým se nevyvaruješ, takže milujeme rally. Co to pro vás teďka znamená pro váš tým? Budete ještě řešit body za nedělní etapu? Teďko to momentálně počítáme, ale ono to vypadá, že vlastně moc bodů navíc nemůžeme získat, než máme na Šumavě, takže uvažujeme o tom, jestli to bude mít smysl nebo ne. Ahoj, tady Petr Semerát, vy sledujete video novinky, nejlepší pořad o český rally.